My to nic nevíme, co máme dělat. My nemáme muziku k tomuhle, protože jsme nevěděli, že k tomu máme mít muziku. My si vystačíme bez muziky. Díky, díky. Takže naše reklama začíná. Takže jako první tu chceme C! C, pojďte sem C! Už se běží C! A je tu C, uděláme krásný C, výborně! A za C následuje H! H je tu! H nastupuje, pojďte sem ke mně H! To je krásný H, ty vláho! A kdybych viděl, jak se jmenuje, tak vím, co následuje potom. R! R! Je tu R! Pojďte ke mně! Krásný R! Běží, běží R! Běží R! Obrátě. Jo! Je tu R! Ono to blbě vypadá, ale je to R. Kdybyste některý to nepřeložili, tak je to R! A to... Jo, díky! Díky, díky, díky! A to R následuje... A jako anarchie! A anarchie běží k nám, pojďte, udělejte krásný a za nima se nese náš krásný transparent, klasický, už ho drží pár let, jsou to výborní kluci. Dobře, takže máme a po A je M. M, prosím, chtěl bych tu vidět M na tom pódiu. Dejte mi M, pojďte. Krásný M. A na závěr následuje I. Měkké I. Pojď, krásné měkké I za mnou. Je to krásný I. A dohromady tu máte chraby. Jo. Díky, máte chrabyho. A my vám zaručí věčnou slávu do konce svého života. Snažte se a mějte se rádi, jste krásný. Máte chrabyho. Svým prostor jsem přečet, takže už předám slovo Leošovi. Leoš určitě bude vědět, co má říkat dál. Já už to nevím, takže hoďte Chromio, díky, díky. Jsme jenom potřebovali v rychlosti stručný volební program. Jenom stručný volební program, pojď. Jo, volební program, já už jsem ho někam psal, ale já nevím, kam jsem ho psal. Takže jako první bych chtěl zrušit první dvě hodiny ve škole, na univerzitě. Samozřejmě, prosím, prosím, chvíli klidu. Bohužel, bohužel tuto krásnou zprávu můžu splnit pouze svým studentům, který navštěvují má cvičení. A slibuji jim, že mít cvičení nikdy nebudu začínat před 8 hodinou. To jim slibuju, protože já nestávám před 7 hodinou. Ani před 8, ani před 9. Takže to jim slibuju a kulturní život vám prostě zlepším, protože dneska to, co tady uvidíte, to bude prostě báječný, jo. To, co tady uvidíte, to jste ještě nikdo neviděli. Prosím. A ještě jsem taky sliboval, že vám vrátím. Elvisovo bratra vrátím. On až přijde z práce, on přijde a všem se vám představí. Ale pouze pokud tě zvolíte. Takže pokud tě nezvolíte, tak vidíte Elvisovo bratra. A kocovinu nezruším, protože to je na vás. Přestaňte chlastat, já nepřestanu, nikdy. Čau, díky, Další královská družba, tentokrát Chramy.